Tady je, kamaráde, tady je 25 metrů do brokovnice. Pojďme na to, tady jeden přistává, to jsou zvědavej, co já tady střelím nebo nestřelím. OK, kde jste, kluci? Nekecejte. Ty kráso, zdravím. Pojď, ten je tady kousek, tady to bude hodně velký rošambo. Tak kde jste, hoši? Tady a ten je teda hodně v klidu, 22 metrů. Nevím, kde je ten zbytek, ale tím se nenechávám vůbec jako rozhodit. Tak pojď, zlítni. Já se soustředím tady na toho jednoho. Jeden tam padl, slabý, jenom jeden, to je slabý. To nevadí, zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky hry theHunter: Call of the Wild, zdravím všechny lovce, lovkyně, hráče a hráčkyně u další epizody ze série theHunter: Call of the Wild. Kde je Roxy, kde je? U hry theHunter: Call of the Wild, my jsme na mapě Rivontuli Coast a dneska budeme střílet vodní ptáky. Bude to trénink na novýho psa, na Labradora Retrievera. Tak, mám tady další, výborný. To budou, kruciš, co jsi to vytáhl, ty kráso, co jsi to vytáhl, tak. Tyjo, těch je tady, jak nám to, to bude serenáda. Dáme 50 a jsem zvědavej, kam budou tady, ježišmarja, to nejsem schopen ani vůbec tady obhospodařit tolik jako těch. Kde jste? 40, 60, 1 metr, 50. Takže myslím si, že nic, tyjo. No, nebude to tak úplně jednoduchý, čověče. Nebude to tak úplně jednoduchý. Nejsem si fakt jako jistý, že bych tady něco střelil. Myslím si, že vůbec nic. Ti to už mě tady nalítají, dobře. Vábnička funguje celkem skvěle. No, ty kráso, těch zase je. No, tak co, kluci. Dobrý, jo, hele, mě je tam jako relativně jedno, co tam je, jako. To mě je úplně šumák, oni jsou teda jako blízko, to znamená, já na té brokovnici dám asi 25 metrů, to bude úplně nejlepší nástřel, čověče. Jak oni jsou daleko, tady, jak je tady tento daleko? No 20 metrů, fakt že jo? No. Takže 25 metrů je dobrá vzdálenost. Nic jsem tam nedal. Pojďte kluci, pojďte, tak pěkně to vypadá na další várku. Skvělý, pěkně navábený. Ohol, jednička. Jak říkám, mně je to úplně šumák, co tam je, tyjo. To jako 25 metrů. Mohl bych dát 50. Teď to tam jeden dostal, tyjo. Takže pojďme se na to podívat. Teď to bylo trošičku malá úspěšná. Jako, ale kde ho mám? Tady ne, to je Rexina. Kde ho mám? Roxy, hledej. Kde je? Stopica. A bude někde tady. Hele. Tady už ho vidím. No, tak ale jako myslím si, že na to ten pes bude dobrý na to vyhledávání, čověče. No, dvojková samice. Výborný, beru na 35 metrů, jasně, takže jo, to se podá. Dobroš, co ještě přiletíte ke mně? Ne, poletíte ode mě, to nevadí. Myslím si, že... Jo, tady by se mě teda hodně hodil ten pes teďka. Letí ho z druhé strany, tady by se mě hodně hodil, protože bych nemusel chodit pro ty úlovky a on by mě nosil. Pojďte, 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 další. Další hohol, ty kráso. Tak to bude masakr. U... Riven... No, já nevím jak, no. Pojďme, pojďme, pojďme. Tak, pojďme, pojďme si to podívat, jak budou daleko. Toto už je totiž 50 metrů, no jasně, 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 jasně. To je jako 50, jak vyšitá, takže jak budou přistávat, tak jdu do nich. 6 broků tam mám. Tak, pojďte kluci, pěkně snižujte výšku. Pěkně snižujte výšku. Dobroš, a jeden to odnesl. Jeden to odnesl. A přilítaj mi další, hele. Přilítaj mi další, tak tady jako jednoho musím dát 100%. To vím, jo? Kdybych dal dva, tak by to byla paráda. Pojďme se podívat, jestli je to zase ten... Hohol, jasný, hohol, dobrý. Tam už je na 50 metrů, hele. Tam už je na 50 metrů, jo. Tak dva, jeden to dostal 100%, kámo. Sice mě se tam tak jako trošku připletl pod střelu. Myslím si, že můžeme jít, hele. Počkej, počkej, letí další. Pojď, pojď, pojď. Pojďte, pojďte, pojďte. Jo, jo, tak ti se tady ještě trošku jako zabydleli. Teďka je to 60, no tak hoši, hoši. Mám tam broky, nemám, nasálím tam broky a jdu do vás, Tak, pojďte, pojďte, 50 metrů je přesně ta vzdálenost. To je přesně na co si věřím momentálně a jednoho dám, jako jo. Nevím, které to bude, ale jednoho dám. Jo, tady to, já se ukroutím si krk normálně, jak tady furt musím koukat. Tak, kdo tady bude přistávat dolů? No. To už je daleko. Hele, jdeme na to. Jdeme to tady pozbírat, protože je tady toho plno. Tak, co je toto? Na 15 metrů, hele, to byl ten, co se mě tam připletl, na 15 metrů střelená samice. Tady máme dalšího. Tento je na 23 metrů střelená samice, taky skvělý. Tady dozadu tam máme, to vidím až od, tady mám dva dokonce, dívej se na to. Tady mám na 31 metrů střelenou samici. Takhle to nedám. Každopádně tady mám dalšího. Počkej, tady mám dva. Ty kráso, já jsem byl hodně úspěšný. Toto je samec, hohol. Dobře, na 55 metrů a ten je střílený tím virantem a tento bude taky střelený virantem, jasně. Samice, hohola na 52 metrů. Tak, pojďte, pojďte kluci. 50 metrů. Co? Jak jste na tom? Já jsem teďka totiž tady schovaný u stromu, nejsou v tom stanu, nebo já nevím, jak se to jmenuje, jak se tomu říká. Tak, pojďte, pojďte, pojďte. Já bych potřeboval, abyste mě takhle sedali, nalítali ke mně. To by bylo úplně nejskvělejší. No, jeden to tam dostal, jeden to tam dostal. Uf, nejsou zatím moc úspěšný, ale jeden je dobrý, hele, někde tady musí být spadený, já jsem to viděl, tam už ho vidím, Kolik to bude? Podle mě 50 metrů, hele, 50 metrů, víc to nemůže být, 57, no, tak o trošičku, ale 57 furt jako dobrý. Pojďte kluci, pojďte, pojďte, pojďte. To vypadá, že tady mám další letce. Kde jste? Tyjo, kde jsou tady? Polák chocholačka. Já jsem změnil místo odsud, kde už je teda jako extrémní tlak, jsem se posunul semka. A zkusím tady teďka střelit nějakého Poláka teda. Oni jsou teďka už na 50 metrů, že jo? To už je teďka pajcka. Podle mě. No a tento přistává, hele. 50 bude úplně jako skvělej. Počkám, až si posedají a pak zkusím dva střelit. Jednoho dám asi určitě. Dva by bylo super, jako jo. Ty kráso, jeden to dostal. Kde je tady ten, co tady ještě furt jako krákoře? Jeden to dostal. Ale málo, jeden málo, hele, jeden málo, tak čekám na další. Teď mi tady lítají jenom dva, jeden a někde je ještě druhý. Jo, tak je, počkej, nakonec jich bude víc, nekecej, oni se někde zapomněli. Dobře. Tak to je fajn, kluci, to je fajn. Pajcku, mám tam pajcku, to je jasná. A dva střelit, hele, dva střelit, to je prostě jako můj cíl. No, vím, že teďka jsem střelil. Ne, to už asi nedám, hele. Jeden to dostal, no, protože tento mě tak pěkně sedl, jako, ten byl jako úplně tutovej. Další sada Poláků. Tak, kluci, tam mě budete tak jako sedat, jo? To je to hodně nepřehledná situace. Pojď, brácho, pojď. Jak jsou tady? Ti to daleko, co tam nasedávali. No, 50 metrů. Vy máte štěstí, že mě došly ty broky, kluci. Vy máte štěstí, že mě došly ty broky. Tak, máme tady tři celkem. Celkem tři tady máme, Poláky. Všechny střelený, takový bych řekl 30 metrů. Tento bude možná jenom 25, no hele, přesně tak. Polák, chokolačka, samec, 23 metrů střelený. Tak, pozor, teď jsem se hodně bouchl, krucinál, tak to... Tady to tak omrknu. Tak, teď tady budou další. Tady je další, to by měl být druhý. Tady. Polák, chocholačka, samice, 23 metrů. A toto bude teda taky 23 metrů. Možná 27. 30, dobře, 30. A tato je střelená za odletu samice, Polák, chocholačka. A máme tady další. Tak teď už teda musím něco trefit. Měnil jsem opět místo. To bylo první, toto bylo druhý, teď jsme tady na třetím místě, zase tady mám lákadla, mám tady kanoj, takže kluci, to by měli být zase Poláci, richtig, a dobře, 50 metrů nástřel, kluci, a kam mě tak budete přistávat, dva bych chtěl trefit, ale no tak to by mě se dáte hodně daleko. Ta to dostala. Jedna. Jedna to dostala a jako já prostě dám tu jednu, víc ne, a to ještě na to použiju 3 broky. To není moc velká efektivita teda. Co ho Roxy? Jak bude, kamaráde, tak to se tady... Kurňa, to by bylo, abych něco netrefil, jako. Kolik tam mám? Nástřel 50. 50 si nechám, to je jako dobrý nástřel. Univerzální, můj univerzální nástřel na chocholáky. Ježišmarja, toho letí, toho letí. Tak, Oni se dají až tam dozadu, no, to není úplně ono. Jak jsou daleko, jako, hele, jak jsou daleko, podle mě... No, 50 metrů, hele, to je 50 nádherných, jako. Počkám, až tam sednou ještě, až jich tam sedne víc ještě. No, ten je ten úplně nádherně blízko. Počkám ještě na další a dva tam musím dát, tyjo. Dva úplně nádherně. Tady tento, podle mě, no tak teďka, teď jste tam hoši výstavně. Kam vy sedáte? Jo, výborný. Jo, dobrý, tak teď jsem dal dva, kámo. Teď jsem dal dva. Výborný, tak teď jsem dal nádherně dva. No konečně. Tak teď to bylo jako luxusní. Počkám ještě na jeden sled a budeme to potvrzovat. Ještě vy mě kroužíte ale nějak daleko. Vy mě kroužíte nějak daleko. To není dobrý. Krucinál, hoši. No, 70, to je hodně daleko. Tak nic, tady... No počkej, jeden je tady, ale. Jeden je tady. 50, tak tento na 50 dostane úplně nádherně. Tam vzadu mě jde ještě medvěd. Počkám ještě... Ty jdeš, kámo. Ne, tak to už nic nebude, ale teďka jsem tady zase... Dobře, jednu dál, teďka mě zase se stalo to, že mě sedli dozadu. Ale, hele, 4 by tady měly být, takže pojďme se na to podívat. Samice, polák chocholačka, 18 metrů, dobrý. Toto je 28 metrů, polák chocholačka, samice, tady je další. No, hele, 26 metrů, polák chocholačka, samice a ještě by tady mělo být něco. Ne? Já myslím si, že určitě, ale nevím kde. Nakonec vyzkouším ještě toto čtvrtý jezero, byl jsem tady a teďka si je vábím tady. No tak ty kráso, to bude hodně ostrý, protože tady nic nevidím a 50 metrů je klasický můj nástřel. Počkej, neletí o další? No richtig, že jo? Kámo? No ještě, že jsem se neuspěchal, Tak, já si to tady musím trošku prohlídnout, kde jsou teda. 1 na 50 metrů. Tady přistává další, to je taky 50, tady je 50. No dobře, tak aspoň 2 trefit, ty kráso. 1 při přistávání a další 2 při odlítání, takže 3, aha. Chtěl jsem jenom 2, takže 1 při přistávání, 1 při odlítání. Tuto tady mám jasně danou. Broky tam mám, nebo náboje, nebo jak se to jmenuje. Prý ještě vydržím, co tady toto, bude sedat, nebude sedat a kam bude sedat, hele. Jak bude sedat, no, to je ještě otázka. Tady jednu mám před sebou, tu bych mohl dát. Pojďte, sedejte, nedělejte žádný vylomeniny. A tím se teda nechce, jako. Očividně se jim nechce. Tak mám vám ještě tady jako trošku fouknout. Jedna je tady. Tak, počkáme. Tady o této víme, mám představu, kde je. Tady něco zprava, ale to mě nezajímá. Ti to nebudou chtít přistát. Kámo, ti to nebudou chtít přistát ani náhodou. Těmto se nechce přistávat. No nic, jdeme do akce. Jsem si myslel, ale nevím, kde ho mám, toho svýho. Nevím, myslím si, že by měl být zde. Jasně, 60 metrů. No, to je hodně jako, musím říct, toho jednoho jsem tam dál, jo, ten je jasný, ale ten zbytek, já se tam potom jako rozmýšlím, no, nejsou úplně akční, nejsou úplně rychlej. To bude chtít trénink teda. Toho jednoho mám jako jo, ten je v pohodě, ale ten zbytek, hele, to je marný. Kde tady ještě mě tady, hele. No, bělokůr. Dostal to ten bělokůr? Nedostal, pojďme za ním, pojďme za ním. No, tak aspoň ten bělokůr. Ty kráso, tak ten tam hodně sebou jako flákl vozem. No, výborný, bělokur. A toho jsem dal dvakrát, to jsem viděl. To jsem viděl. Hele, bělokur jde dobře, co celá. Ten jako jo, ale tady ty Poláci a další, jak oni se jmenujou, tyjo, tak ty mě teda nejdou. No, tento byl na zemi 60 metrů samec, výborný. Aspoň ten jeden samec. Mám tady další, ty, co jsi tam dělal, kámo, co jsi ty tam dělal? Jednoho tam mám na zemi, vidím kde, a ten je tady pěkně, hele, ten je tady pěkně, to je, měl, to bude nádherných 50, jo, tak co tento, tak toto je jako, hele, toto. Tak teď jsem tam asi, no něco jsem tam asi dal, ale nejsou si úplně jistý teda. Tak teď si nejsou teda vůbec jistý. Co ty, jak ty to vidíš? Že jsem nic nedal? Neříkej mě ani náhodou, tyjo. Neříkej mě, jo, dál, já jsem si říkal, že jsem tady něco dal. No, hle, super, co to je? Jo, a to byla ta při tom přistávání. A zase samice na 52 metrů. Říkal jsem si, že si trošku spravím kůj, tyjo, na tetřevech, takže tady ten tetřev tento odnese. Kámo, tento odnese 150 metrů. No a seš tam, hele. Seš... No hele, to teda dávám všecko kolem, ale je to on. Takže pojďme pro něj, to je poslední úlovek v dnešní epizodě. To byli samí Poláci a ti druzí, hele, jak oni se jmenovali, čírky. Jo, Poláci, ne, hohol, Poláci hohol, byl tam jeden tetřev, tady máme druhýho někde. No, já si myslím, že nakonec ten můj Labrador Retriever bude mít co nosit. Já jsem se trošku bál, že bych snad nic neulovil, ale hele, ono to půjde. I tady toto by mě asi dokázal donést, že bych tady pro tohoto nemusel až tak běhat. Kde ho mám? Tady. Takže díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, mějte se fajn a zatím čau bando. Pozor, tady letí. A tam jsem si měl nechat ten nástřel těch 75 metrů, to by bylo určitě lepší. No a pěkný zlaťáček, hele, tmavej, pěkný zlaťáček.